Čus lidi, já vás zdravím, nazdar Davide. Hele, omlouvám se, že ve středu nebyl streameček, nebo takhle, on byl streameček, ale program mi blbnul a nešlo to na YouTube. Takže já jsem tady měl v domnění, že tady 4,5 hodiny vysílám a ono nic. Takže sorry lidi, ve středu jste bohužel nic neviděli, ačkoliv to bylo dobře akční. Tak bohužel jste nic neviděli. Ale dneska už je to všechno v pohodě. Stává se, jasný, jo. Jinak omlouvám se, mám na sobě bílý tričko a stejně mě to vygeneruje tady nějaký ty vole. Já nemůžu být na sobě zelený, já na sobě nemůžu být bílý, protože ten green screen, co mám za sebou ty vole, tak no, nevím, no. Já na sobě můžu mít jenom černý a zase těch černých triček moc nemám. Takže se omlouvám dopředu a tak uvidíme, ty rozmazaný. O, tak trošku, no, takový. Takže uvidíme, jestli někdo dorazí, nebo ne. Pokud ne, tak celý stream je pixelovaný. Počkej, jak je celý stream pixelovaný? Nemůže být celý stream pixelovaný. Počkej, to se jdu na to podívat, tak vypadá můj stream. A jsem pixelovaný, musí se to líp nastavit. Mě to tady ukazuje krásně, čistě, hladce na počítači. Spíš taky jezdit pořád přes telefon. Musíš tam dát lepší kvalitu. Ty tam máš určitě tu malinkatou kvalitu, což telefon automaticky, mě to taky třeba telefon automaticky nastavuje různý videa na 430p, takže si to musíš dát na 1080p. Pak už to pixelovaný nebude. Takže mě to funguje. Já mám tu největší. No, tak nevím, mě to tady, jestli to pustím na počítači, tak přímo YouTube, tak je to v pohodě. Takže počkáme, jestli někdo přijde nebo nepřijde, takže mezi tím si dáme zaskava, dáme si takovou malou díru, no jasný jo, dáme si zaskava, dáme si takovou rozehrávku, a hele, apce, ok, připneme to, čus. Fabě, máš tam pozvánku, jo? Na disk. Nazdár. Fabě. Čus. Jo, tady. Sorry, kluci. Nazdár, dobrý, já jsem šel do jiné místnosti. Čus. Já jsem dostal pozvánku na DZ-ko. No, já jsem kokot, jo. Aspoň, že to přiznal do Eteru, ty jo. Píču jedno. Teď jsem měl na sobě, předtím hru jsme hráli, jsem byl tak za 2 miliony loot, vykempl měl týpek, teď jsme se střelili 2 týpce a vymrdali nás další 2 ty kokot, vole. Takže jedeme lockdowny, jo? No, jako zlehka, no, jakože. Dobrý, no, tak já to tady trošku přehodnotím své, to. Nebo počkej, možná dáme normály. Mě to jedno. Ale když dáme 1-2 hry normálně, tak je to dobrý, abych se trošku rozehrál. Protože dneska, jak jsi mi posílal tu pozvánku, tak já se jenom prodával a usporadával jsem si inventář, víš, takže... Jo. Koupil jsem si tady nočko za 2 miliony a nějaký vybavení a něco jsem prodával a... Hej kámo, notebook nemá chybu. No vidíš. A víš co, ty jsi mi zrovna poslal ten vodka z toho notebooku, ne, z té stránky, kde jsi to kupoval. A druhý den, nebo ten den, že jsme to posílali ve 2 ráno, tak ten den mi pak vyběhlo to video, ne? To Smarty.cz, že tam jsou špatný tady, to říkám, hej, ty vole, to ti hned musím poslat, jo. No a já jsem koupil tu druhou verzi, vole. Jo. Tu dražší, vole, za těch 118, vole. A tak dobrý, no. Tak máš hezký Vánoce, no. Jo, no. Jo, počkej, o to vlastně nic změný, jo. Tady ještě pořád ty lockdowny.
Jo, já jsem dělal tobě Kuba lídra. Tak já půjdu zase z pistolí jenom. Je to mě to jako vážně, jo. To mi to stačí jako. Na normály bohatě, tyjo. Tak. Já mám skoro dopitej sentek. 41 dní do Vánoc, jo. Dobrý, no, to mám radost. To je dobrý, jo. A budu mít toto schudý Vánoce. Jak to? Já ani se dostanu. Jsem se pohádal s manželkou, že spím na gauči a řekl jsem, že vodě nic nechci. Je to chopák, jo. No jasný, jo. Zbytečně, ne, jo. A asi tě Vánoce, ty, to je pro děti. Když si budu chtít udělat radost, tak si něco koupím. Co, neřeším takové věci. No jasný, jo. Tak, to pak můžeš pustit, Kupčo. Jasný, jasný. No, kejska mi skončila. A dneska kupoval novou. Já jsem ji nekupoval, protože nevím, co to bude ta sezona. Co tam všechno bude, co tam nebude. Jsem to schválně nekupoval. No a za dva dny mi končí rozšíření skladu. Takže budu mít jenom ty dva sloty. Ty vole, já jsem tak nasranej, vole, kámo, jak jsme tam chcípli. Jo. To, a, ty vole. A jo, no. Nebo chcípli, mě se to prostě jeblo, no, vole. No jasně. No, mě to taky nasralo, ty, já jsem tam mířil, ty vole, do toho vchodu, tam nic, a on se to celý pak obešel, ten hajzl, ty, pak mě tam sejme, ty vole. Hej, ale tebe špatně slyším toho, vole, jak se jmenuje, toho, Jakube. Jo, já nevím, já to mám nějaký potišejší, já nevím, co s tím mám dělat. Já to říkám. Já zkusím mluvit víc na vás. Já vám stačí, když si mi klikom spolkneš, to bude dobrý pak. Hlavně ve střelu vychází Stalker, že jo? No. Což jsem naštěstí jako nehrál ani jedničku, takže mi to tak... Pojedeme hned tady, no. Jo, já se projdu jenom tady. Ten baráček, kdyby jestli náhodou, ale pak se tam připojím k vám nahoru. Ty vole. Ale jedu si, viď, vole, na ultra všechno tady ty kokot, vole. A to je rozdíl, co, najednou. Ty piče. To jako já, no. Kdyby se nikdo neběžil, jo. Parek bejt. Já tady u ulice u mě střílí. Ten přišel dvakrát v opala, vole. Za 200 litrů, vole. Ty vole, trepe, velký hovno. Tam jedu 240 Hz a 4 káčku již, tak kámo. No, ještě. Já mám jenom 85 FPS, jako. A 165 Hz, no.
v pouze Full HD. Jako chtěl bych příští rok kupovat, no. Ne 4K, ale 2K monitor. To tam jsou hráči nebo co? Ne, skavíci. Musím zavázat. Ne? Já jsem říkal, že se střílelo no, na tom. Surprise, surprise, motherfucker! The king is back! Tady tu jsi, vole. Čus. Čus, kámo. Da. Hej, to je tady u vrtulníku. To funguje hrát ten normální, protože já hlavně nemám. Jo, teď jsme dvakrát přišli, vole. Jednou jsem byl na Luťany za 2 miliony od frajerů, vole. Dvakrát jsem se to vofala, vole. Já mám 20 tisíc. Na někoho tam mířili, neměl střílet, vole. Mám tu hráče. U mě. Tady nalevo. Jo, tak jsem musel vypínačku do hlavy. Máš ho tam nalevo u zdi. Zleva. Jestli běhne do areálu, dostane slipu. To jsou nějaký hodně rychlý hry tady. To tam pochcípali úplně nesmyslně rychle jako. No to teda jo, tyjo, 2 minuty ve hře. Já jsem myslel, že ten koktejl, vole, proletí no mé sklem, vole, a on jako neproletěl, vole. Neproletěl, protože se zasáhl mě. A mě to taky zasáhlo, že? Já jsem si zranil nohy úplně odkouřil. No to já nevím, kdo umřel Pindě, ale ten umřel taky rychle. A právě říkal jsem myslel, že jsou všichni vevnitř, tak jsem tam běžel a měl jsem HGOčko v ruce, že to tam hodím, ne, do toho okna. No a tam byl právě ten druhý tým a ten mě tam sejmul, no. Ten tam byl pod tím sniperem, tam byl dole. No, když běží vod, jakoby, jak jsme běželi v hřbitová, tak musí hned nárošovat dovnitř. Což jak piči, vole, jak tam byl přijet ten tým, co se vpomněl u jedníka, jak se piči. Takže první, kdo tam je, tak jsou ty, co se spavlou přes hřbitovem, hned, jo. Tak můžeme znovu. To jsme přesně teďko my. Takže my bychom měli být vevnitř jako první. Tak to zjistíme. Po nás by ještě teoreticky měli doběhnout buď od vody, anebo ty, co se spolnou za barákama. No. To není po nás. Jeden hlídat dveře u schodu a druhý hlídat dveře. Jsem mrtvej. Já jsem ho ze dveří, to je přesně to, co jsem říkal. Já jsem ho netrefil, on trefil mě. Je to na náš brokovnici, pozor, jo? Možná bude mít můj brokovnici se zlatým poslankem a pozor. Už je mrtvej. Já jsem tak, jsem mrtvej taky. Za dveř jsme otevřel, trefil mě na jednu ránu, já to nechápu. Gimo.cz, jo, to jsou Češi ty vole, Buzerant, vole. Tak co to tady je za vypínačky, tyve. Hej, hoši, tyve. To jsou rychlý hry. Ty vole, ty až prdela. Zase, aspoň jsem se jednou vypnul, no. No mají otevřel dveře a brkovnici jednou ránou, to do mě čus. Tak, jde mrtvý operátor, no. Tak to bylo taky dobrý. To je také neštěpá hera, jsem bez peněz, vole. Já taky, no. To je piči, že ten týpek dostal do nohy, kurva.
Jsou nahoře, v klidu. Běž nahoru, kam jdeš, neutíkej! Daniel chodí. Jo, ty právě ne, ho vyfajtím, ty vole. Máš MP5, ty vole, co blázíš, ty vole, to má fire rate jak svině, ty vole. A jestli máš na piču náboje, tak míš na nohy. No, mám dumky. Tak míš na nohy. No jo, to je jeden na pravo. Já mám na tebe náladu. To tak kouká. Jeden na pravo, jeden na... A dva jsou tady vevnitř. Hru, co tam? Děláš, jau. No a skovej se, tak. Píchni to zleva. Zprava tě. Tam jsou, ano. Dobře. Dobře. Tady ti jde, ano. Tam, ano, koukej do dveří. Skovej se za ty pedy a koukej do dveří. Tam se jako nakoupil do dveří. Jo, takhle. Možná, že ho máš vedle sebe teďkom v koupelně. On má snipu, kámo. Vybíhá tě? Ne. Běhá tam. Nepíchuju, ale tam. Počkej si tady na ně. Kokinci! Tebe dneska zase čekaj hajzlíky! Blbě ho zaň. Nevolí. Takhle se prozradíš akorát, kde seš. Nečekal jsem nic jinýho. Už nevybíhej, to tě zabije jednu ránu. Skovej se tady rájí, tyky. Hezky. Ještě bude jeden. Pane, vybíhá tě, brácho! Pičo, ty vole. Kurva. Nástup postiženého. No, tak tři jsem zabil, no. Jednou jsem zabil tím granátem, druhýho tady na tom záchodě a ten třetí, co tam koukal. Mám tři zabitý, ten čtvrtý mě dodělal, no. Budeme zleva, po levé straně. No jo, to vypadá jako by u safe, nebo něco takovýho. Jo, tam jede pod mostem, za sniperskavem, jakoby. A i něco zleva možná slyším. Já zase nevím, že... To byl jsem, tam před vámi, Šáňo. Okay. To skáva, asi, jo? To byl asi skáv, no. Vypadalo to tak. Dostal do hlavy. Mrtvej hráč. Okej. Okay. Ještě jeden vlevo, ještě jeden. Kde vlevo? Druhej mrtvej. A byl nokoj, byl nokoj, bacha. Pozor, jsem na koj. Rašuje mě. Odkaď? Tady od Medic House-u, já jsem schovaný. Jo, dostal, padnul hned. Tak mám tě mě zvednout. Zvedně toho někdo. Kubo. Kupca. To nejblíž. A tam hodím takový pouk, mě zase. Někoho jinýho nevidím. Ale jeden hráč přebíhal na druhou stranu, tam od tebe poby, za ty kontejnery zelený. Nevidím. To možná tady ten, co jsem zabil. Budu potřebovat medkit, jestli máš. Ty kokos.
Jo, někdo tady chodí. Jeden. Slyším křoví. No, ti to říkám, vole, jeden tam je, no. To je ten celou krok. V jakých místech? Tady někde za tím barákem hned by měl být. Slyším křoví. Jako u vás za barákem? No. Tady za tím plotem, no. Tam jsem viděl, že jeden probíhal. Nevidím ho tady za barákem. No ale někde bude, tyjo. Jsem šel bez baráku, jako bez tím směrem. Ten si že utíkal za ty kontejnery zelený. Jsi mi si vyhodil ten medkit tady, nebo ne? Jo. Jo? Jsem ho nenašel. Máš ho pod sebou, kámo. Jo. Jo, milky, okej. Okay. Má tu ještě někdo medkit pak nějaký? Nebo... Co nebudu mít ty hráči, no? Já mám 400, že 400. Jo, protože já jsem celý červený, víš to, ten 120 mi nepomůže. Mám 15 ještě u sebe tady jednu na... Chytí máš? Já se podívám tady do něj, tady mám medkit. Víš, bacha na toho jednoho přebíhal čura. Pořád někde slyším křoví, ty, on tady někde je. Ty říkám, že je tam zád za tím. Neslyšíš nás taky. Jestli to neslyšíš nás tady. To možný. Že jak já ležím v tom křoví, tak to je kolikrát hlasitějíc než... Ogi, ty lutíš ty dva? Já lutím jednoho zatím jenom. Jo, tak já se jdu podívat za tebou, jestli tam není nějakej... Tady medkit. U mě byly hýly, tady u mě byly hýly. Tady jsem na zemi někde, tady jsem vyházal v rohu, tady pode mnou přímo. A šitičko nevíš, jestli to měl? Šitičko neměl, ale já tě můžu hodit taky, když tak. Tady ti... To jsem měl taky, no. Jsem ti říkal. Baťok si mu prošel? Jo, tam měl vestu takovou větší. Jo, a tu si lutil tu věstu? Jo. Lutil.